Moje duchovní cesta byla cestou velice pozvolnou a byla to cesta hledající. A nejsem samozřejmě na jejím konci. Slyšeli jste, že bylo řečeno oko za oko, zub za zub. Já však vám pravím, abyste se zlým nejednali jako on s vámi. Slyšeli jste, že bylo řečeno, milovat budeš bližního svého a nenávidět nepřítele svého. Já však vám pravím, a teď je to snad nejpodstatnější a nejtěžší. Milujte své nepřátele a modlete se za ty, jež vás pronásledují, abyste byli syny nebeského Otce a tak dále. To jsou pro mě vůbec nejzákladnější biblické věty, biblické poselství. A pak ten slavný list Korinským, stále s námi zůstává víra, naděje a láska. Ale největší z nich jest láska. Ta krása je v celé formě toho sdělení a toho jedinečného přepisu s akcentem na jisté situace a kapitoly v životě Ježíšově, které znovu, jak člověk ten příběh takzvaně důvěrně zná, ale opět to je, říct něco a něco důvěrně znám, to je málo. Krása je v tom, když se člověk k té věci může znovu a znovu vracet. A já chci říct, že tato kniha mě nejenom přivedla k znovu a znovu vracení, ale jisté body, o kterých jsem si dřív zříkal, já je důvěrně znám, mi znovu osvětlila a přivedla mě zase k dalšímu pohledu a prohloubení. Abych si uvědomil, že nic člověk zase tak dokonale nezná, aby se neobjevily nové inspirace a nové věmy. A to je krása této knihy, ten, který přichází. Dnešní doba chodí ve vzduchobráznu a chodí, bojím se, v mokřinách, bažinách a snaží se vznést někam, kde už není nic, kde je pouze chaos a zmar. A tohle je potřebnost je v tom, že tohle je, a to říkám s plným vědomím svého poznání v dnešních 75 letech, že tohle je ta pevná zem a pevná půda pod nohama. A kdo chce půdu nalézt, tak tady najde. V tom vidím tu potřebnost. Co Bůh stvořil, chce zde mít procítěno. Prostě přijmout to. Ne vědět jenom, já vím, to je málo. Prostě procítěno. A Ježíš je stálou krví a živou inspirací k tomu procítění a zároveň toho procítění. Ten smysl života já vidím v tom stále na této cestě pokračovat dál a dál a nechat se inspirovat. Ale abych to nehnal jen do, že ta inspirace bude smutné následování. Já život beru jako jedinečnou příležitost, jedinečný zázrak, především setkání s lidmi, nejenom svými potomky. Nádhera, jistě to nám dává všecko, ale to setkání, krása přírody a poznání, že je něco, pro co stojí za to žít. A to, pokud je, a znova se vracím, to je inspirace této knihy. A k tomu tato kniha vede.